Já jsem Shadran, vítejte zpět u Pokémon TCG Online, u onlineové karetní hry, kde se jdeme podívat na jeden z aktuálně kvalitních balíků, který v sobě má GX Pokémony, což je Water Toolbox, oficiální název. Já jsem původně měl v plánu udělat jenom čistý balík s Laprasem GX, což je teda hlavní hvězda tady toho týmu, ale párkrát jsem ho zkusil, zjistil jsem, že ten frajer potřebuje pomoc od ostatních, takže jsme mu tam přidali další frajery. A jeden z hlavních důvodů taky byl to, že vy ho nemusíte najít v otvírací ruce, takže dáváte karty soupeřovi zdarma. Takže tady to je lepší verze pro něj. Oje, to je ono, Water Toolbox, alias nějaká krabice s nástrojema pro vodní pokémony. Tady máme teda hlavního zabijáka Laprase GX, který hlíže karty prvním útokem Collect a potom tam posílá Blizzardborn a tady to je borec, který teda má GX útoky a jako jediný je používá z tady toho baniku. Nebo respektive neúplně jediný, máme tam ještě Topulele, borce, který ho už mám dvakrát, takže ho dvakrát hrajem. Který teda taky má svůj GX útok, ale vzhledem k tomu, že nehrajeme žádnou jeho psychickou energii, tak ho používat nikdy nebude. Takže Ice Beam GX je jediný útok, který tady od toho bude. To je za 100. A paralyzuje to Pokémona od soupeře, takže pokud na sobě má Floatstone, pokud nemá Switch nebo Escape Rope, tak ho nedokáže vyměnit během toho kola, což je fajn, protože ho máme zmraženýho. Máme ho jakoby zraněnýho za 100 damage a pokud se nepohnule, tak můžeme mít nějakou tu frajeřinku, že přichází Articuno. Toho tady máme dvakrát, který teda zastává tu roli toho frajera, který doráží Pokémony Tri-Edge. Je to teda útok jenom za 20 a házíme 3x mincí a dává nám to za každou hlavu 40 navíc, což je teda 60, 100, pokud je hodně štěstí 140, ale většinou počítáme jenom s tím útokem, že je za 60 nebo za 100 a modlíme se prosto, počítáme s 60. A proč je tam vůbec tady ten frajer, tak to je kvůli tady tomu plusu Ancient Trade. Když tady ten frajer vyndá jednoho Pokémona ze hry, tak dostanete o jednu prize kartu navíc. Takže už je tam očividný to kombo. Lapras to zmrazí, stáhne se dozadu, přijde Articuno a vypne to, dostaneme jednu odměnu navíc. To je tady to. Potom tady máme Marafi, aby nám s tím pomohlo, protože když už teda potřebujeme to stahování, tak potřebujeme nějak dostat Pokémony zpátky nebo dopředu. A k tomu tady máme teda tady tu abilitu Aqua Tube, kde teda Pokémon, který má vodní energii na sobě, tak se dokáže stáhnout zadáčo. To je kvalitní bombař. A potom tady máme dalšího Pokémona, který teda nám pomůže, když soupeř má určitou strategii, která zahrnuje evolvnutý Pokémony, jako je třeba který to je deck? Ten, který jsem ukazoval posledně. Digivice, jo, to je on. Ten je totiž hodně problematický proti tady tomu malíku. Máme slabost proti travním, takže dokáže v pohodě manšotnout Lapras, takže to máme tady toho borce, aby ho zastavil Crystal Ray. Pokémoni, co jsou evolvnutý, nedělají mu žádný damage. Takže ten je tam kvůli tady tomu. Potom tam máme teda Tapulele, bouchač. Dej mě supportera, energy drive, dáváme bouchačský damage. Potom tam máme Sudowooda, který zmenšuje soupeřovou lavičku, aby tam nemohl dělat nějaký velký frajeřiny. Tady to je dobrý proti Mega Rayquaze, to je hlavní účel, ale potom je tam taky ještě druhý deck, proti kterému to je dobrý, a to je Gyarados, který si zraňuje vlastní Magikarpy a za to dostává damage. Takže když nemá dostatek místa na lavičce, tak tam tolik těch Magikarpů nedokáže dát a neutečí za tolik. A samozřejmě tady je taky Shaymin na to, aby jsme si mohli nalízat nějaký karty. Tak, to jsou hlavní frajeři, to je hlavní strategie. A k tomu, aby jsme tady tomu co nejvíc pomohli, jak to máme pár nástrojů, který tady tomu hodně pomáhají. Jednak Max Elixir, energie na lavičku, potom Energy Switch, energie z jednoho Pokémona na druhýho, potom Aqua Patch, pokud máme v hrubě energii, tak ji připevníme na benchnutnýho Pokémona, takže tady to je způsob, který jak hodně urychlit tady ten prout energii a co nejrychleji útočit. A když útočíme, tak už tady máme Choice Band připravenou proti Pokémonům X, proti Pokémonům GX 30 damage navíc. Takže to je krásně voroští. Potom tady máme Field Blower, aby jsme odfoukli nějaký Starion, nebo nějakou item kartu, třeba Floatstone jsou fajn, abyste zrušili soupeřům nějaký kombo, nebo Fighting Fury Belt, minus 40 životů, to se hned projeví.
Ok, když už mluvím o stadionu, je tady Rafsí na to, aby jsme healovali naše vodní pokémony. Taky to healuje elektrický, což je teda vedlejší efekt, takže občas to pomáhá soupeři, ale ne zas tak často jako mě, takže tady to je dost kvalitní stadion. A s tím se dostáváme k těm ostatním kartám, samozřejmě tady máme Ultra Ball. Ten je, myslím, že skoro v každém balíku potřeba čtyřikrát. Hlavně, když máte nějaký Shamanist, kterým si potom líznete nějaký karty, který vám pomůžou. A nebo nějakou Tapulelo, s kterou si líznete nějakýho supportera, který se hodí přesně do té situace, ve které jste. Co tady máme za supportery? Máme tady Hexmaniaka, borec, který ruší ability, dobrý třeba proti zamykání a item karet, alias Vileplume, nebo podobné efekty. A potom tady máme Lysandra, borec, který tuší a má svůj vlastní plán, jak tady to vyhrajeme. Vytáhne toho slabého pokémona dopředu, my ho zmasakrujeme. K tomu teda máme tady nějaký design karet, máme tady Enko, máme tady profesora Cookieho, dvě karty a 20 damage to kolo navíc. A Sycamory, ty jsou hlavní. A k tomu ještě tady je Olympia, která mě dovolí vyměnit jednoho pokémona. Kdyby náhodou ten Manaphy nebyl ve hře, tak aby jsme tady ty frajeřiny mohli udělat i bez toho. OK, to je celý balík. A jestli ještě bych se u něčeho nechtěl pozastavit, tak myslím, že to je všechno. Jo, ještě bych se mohl zastavit u tady ty karty. Ta tam je jednou a to kvůli tomu, že těch 20 damage občas se hodí. Občas, když tady používáte ten útok za 160, tak potřebujete, aby byl trochu silnější na 180, to zabít drampu. A popřípadě, pokud byste chtěli trefit něco dalšího, třeba Tapulele, tak je to docela fajn mít těch 20 damage navíc. A když k tomu potom přičteme ještě těch 30, což je 210 od toho Choice Bandu, tak s tím potom ještě zabijete další skupinku dalších GX Pokémonů. Takže kvůli tomu je tam vlastně tady ten frajer, aby jsme občas mohli nadělat ten potřebný damage navíc, protože 160 není úplně perfektní na to, abyste vypnuli všechny Pokémony, takže tomu trochu pomáháme. Jo, teď myslím, že to je všechno. To jsou všechny karty, o kterých jsem se chtěl zmínit, takže z tady toho vyjedeme. Naběhneme do Versusu, já už od té doma mám duety, ale naděláme tady pár her a koukneme se na to, jak tady to funguje. Tak to ukáž, první soupeř. Psychic Normal, Garbodor, Garbodor Drampa. Myslím, že by mohlo být ono. Uvidíme, jestli mám pravdu. Dej mi hlavu. Dobrá. Budu mít první útok. Takže to je docela fajn, když mám Laprase vepředu. Super, nemá basic Pokémona. Takže si rovnou můžu líznout ty tři karty. A to je docela pěkný. Tak. Co hraje soupeř? Psychic Energie, Fighting Free Belt. Jako je tohle by mohl být Garbodor, možná, že tam má ještě Eevee a Espeona, nebo cokoliv jiného. Zatím mě to jak moc extra neříká, ale říká mě to, že nejspíš bude do mě útočit. Jasně, že chci kartu? Teď uvidíme, co má. Jo, jo, to je ono. Takže se budeme tady proti tomu, přesně, Garbodor už se tam připravuje. Krabiš je tam nahozený, takže tady proti tomu budeme se muset bránit, protože tady ten balík, co hraju já, tak je jakoby kontrol balík. Balík, co hraje většinou soupeř, tak je většinou agro, takže vy se většinou bráníte. OK. Ability. Připevníš energii a vyvineš to na pokémona stejným energie. A SPL je ve hře. Jop, první to konfuzuje. Jakmile dostaneme Manaphy, tak potom můžeme switchovat běžně, takže tím se zbavíme toho konfuzu. No, tak ta ruka byla pěkná, dej mi něco podobně silného. A to už není tak silný. No to bylo lepší ta ruka. To byl ten stadion. A druhý útok, a to bychom si taky měli dávat bacha. A taky bych si měl dávat bacha na to, kolik mám item karet v hrobě, protože to potom bude posilovat jeho Garbodora. Crashing Hammer. Tak jo. Evidentně tady ten frajer chce zpomalovat tady tu hru, dobrá, dobrá. Přichází solidní karta, přichází druhá solidní karta, přichází třetí solidní karta. Tak, vyhodím tu energii, protože máme water patche, aqua patche. Tak, Shaman.
Mohl bych jako líznout tapu lele, ale máme enko, že to nebude třeba. Dobrý. Teďko v prvních kolech, co bych asi chtěl vidět za karty, jak jsou ty, co mě přidávají víc energii během jednoho kola. Což je třeba tady to. Joink. Závodního Pokémona. A ten zbytek karet v ruce jak extra nepotřebuju. Mohl bych zkusit... Já myslím, že tady tu kartu mám jenom dvakrát v balíku, že to nějak extra nezabere, že bychom během jednoho kola udělali útok za 160. Takže to tam asi nechám, asi to zaenkujem, bych to tak viděl. Dobrá. Volná výměna je ve hře. Je to tam. Přestaň to můžeme vytáhnout jakýhokoliv dalšího Pokémona, přestaň to můžeme vytáhnout... Jep, něco pěknýho. Myslím, že ho zkusíme vystrašit. Lysandre, koukni na něj pohledem. To je ono. Dobrý. Tak, tři karty. Okay. Garbodor má 120 životů, takže toho se vytáhnout nemůže, že tady to má jenom čistě na ty Trabeše nebo na ty Eevee. Evidentně Trabeš je lepší volba. Koukneme se, kolik dělá vlastně damage teďkon. Mám jenom 3 karty, zatím 60. Čím víc těch item karet vyhodím, tak tím víc bude mít damage. To je fajn. Tohle ruka není nějak moc extra dobrá, že když mě zamíchá, dám něco novýho, tak to třeba bude dobrý, třeba lepší dokonce. Ukaž to. Nyní je Energy Switch a Max Elixir. Skoro, skoro. Milimetry. Máme vodní energii, nemáme. Škoda. Jasně, ten utočit nebude, protože je zmatený. Dobrá. Tak, jedna energie, máme to na toho druhého Laprase. Mohli bychom sfouknout vlastní starý, on to není dobrý nápad. Tady to bychom mohli jít na toho Laprase. Takže tady to zahodím, stejně tady ty frajery budeme dávat buď to na ránu, anebo na dvě. Nic mezi tím není. Tak, bych se mohl podívat, co bude dělat potom. GX útok dává 10 counterů, Psychic dává 60+. 30 za každý damage, ne, za každou energii připevněnou k oponentovi Pokémonu, ok. Že 120. Fajn. Přesně, tady toho Pokémona můžeme zkusit přečkat jedno kolo tím, že bude spát. Schválně. Yeah! Perfektní. Pořád mám 60, že jo, od Garbadora, 1, 2, 3, ne, už mám 80. Přibývá to rychle. To je fajn. To je... podle toho, co vyhodí. Dvě energie, Rare Candy, Lysandre. Aha, aha, dej mi ocas. Yeah, haha. Dva hody mincí, dvě prohry, tahle hra se zdá dobrá. Ještě takhle budeme pokračovat třeba třikrát a bude to úplně perfektní. Schválně, co to má ještě. Jop, další Trabiš, lomeno Eevee. Co to bude tentokrát? Mě dokonce ukázalo, že... Ne, ok. Jsem myslel, že ten full art bylo Espeon. Že bych si ho vyhodil z ruky, ale ne. Všichni zpěvně ještě pořád jsou v balíku, ok. To dává smysl. Nějaká energie? Nope, já můžu jet, oh yeah. V tom případě já švihnu tady to sem. Švihnu tady to sem. Zahodíme ty dvě karty, otázník? Já myslím, že ne. Myslím, že do něj dáme... Ice Beam. Tady to je za 190, že jo.
No, teď, ten by se hodil ten Kukui, tyjo, kterýho jsem vyhodil poslední kolo. Jsem si moc chtěl líznout ty dvě karty, okej, okej. Ice Beam. No, tam podržíme. Tohle bude fajn. Takhle. Co to dělá za bonusy pro moji stranu? I pokud mi nemůže být zmatený a pojznutý. Je docela fajn. To mě pomohl, aby se dostal z té paralýzy. Jeho pokémoni nemůžou být uspaný a paralyzovaný. Tohle se musíme zbavit co nejdřív. A tady to nefunguje, protože se vyvinul. Dobrá. První Garbado ready, teď určitě počítá ty věci. Jsou tam čtyři. Tohle prase nezabije. I Mewtwo přichází na party. Jako Mewtwo a dokážeme vačot to. To není žádný problém. Stopade, to je v pohodě. Ha, Mewtwo a dokážeme vačotnout. Ok, tak jo. Barabim, barabim. Mewtwo a dokážeme zamít, tak ho vačotnem. Za fajn karty. Jo, tahle ruka myslím, že je úplně ideální do tady situace. Tak teď jako tady to dělá vždycky 50 damage. Potřebujeme jeden hot mincí na to, abych ho dokázal zabít a vzal si za něj tři karty. Pokud tady to one shotne a já tou aqua peči na ní připevňuji energii, druhou vytáhnu, potom hodím tady to do hry a ten zbytek karet si pravděpodobně nechám. Ale potom už budu muset zamít jenom jednoho z těch dvou. To myslím, že už nebude zase tak velký problém. Vypadá to dost nadějně, vypadá to dost nadějně. Okay. Počkat. Ty stůj tady. Já už jsem tuhle chybu jednou udělal, tady to funguje jenom na benchnutý pokémony. Okay. Je to sem. Tohle taky. Tohle sem. Fajn, ty jdeš takhle sem. Tady tomu ukazovat nemusíme. A pojď, pojď, dej mi jednu hlavu, jednu hlavu, jednu hlavu, jednu hlavu, jednu hlavu, jednu hlavu, pojď mi, pojď. Je, yeah, baby. Haha, tři karty. Nemončo. Oh je, yeah. Max Elixir už taky ready. Už se velmi rychle blížíme k výhře. Jak mám? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 věcí v hrobě. Takže tady to utečí za 120. To by mě dokázal zabít Artiku, naklidně ho tam mohl švihnout. Jo, on to teďko může vyměnit. Už má ten starion. Třeba si to ještě rozmyslí. Ale potom, jakmile tam tady to švihne, tak to bude hodně slabý proti mým útokům. A třeba ho dokáže zabít jednoduše Lapras, takže se toho třeba i bude bát. Ale já pořád mám toho Lysandra v ruce. Já prostě jenom potřebuji dostat dvě energie na pokémona. Za kolik ty utočíš? Za 60? Dokážeš zabít tady to? Ne. Slabota. Ok, plán je napustit mýho... Ok, nová ruka. Sakra, jedna karta. Ne. Hej, Sikamore, vrať se. Sikamore. Máme to skoro doma, jo? Vrať se. Pomůž nám. Sakra. Oh no. No. Ok. Zatím fajn. To je v pohodě. Artikuna je teď už jenom za jednu odměnu. Dobrý. Jdeš tam. Zavolej bráchu z balíku. Na půlele? Ne, okej. Okay. Dobrá. Já jsem hotovej. Tam nabíjím útok za 190. Pokud zautočí, tady to má slabost? Ne, to je fajn. Pokud zautočí, jak ho nezabije.
že já bych potřeboval Bax Elixir do... Já, ok, Enko, vytáhni si Enko. Já chci nějaký karty. No tak. Co mám v balíku, co by mě pomohlo? On zamíchá ruku jenom sobě, to je si čak. Nějaký Sikamoři, nějaký Enka, no Enka by mě moc nepomohly, ok, ale Sikamoři tam jsou. Myslím, že všichni čtyři dokonce, když tak na to koukám. Čtyři Sikamoři. Max Elixir, se mi chce říct, že by vyhrál hru, protože tady to můžu vidět, zautočit, boom, je po něm. Potom... cokoliv, a Water Patch, Aqua Patch, myslím, že mám, jo. Vodní energie v hrobě, takže Aqua Patche. Myslím, že minimálně 10 karet, takže 33%. Že vyhraju tady tom kole, pokud tam nechá tady toho pokémona. Oh yeah. Velká šance na výhru. Skoro. Jak na to? Jako mohl bych to switchnout, zautočit tím prvním tokem, líznout si tři karty. On tady tím zautočit nemůže, může tam hodit tohle. To bude útočit za 120, protože tady to má tři energie, ale pořád to zůstane naživu. Já budu mít tři karty a... bude to vypadat líp, pokud to tam tady to nechá, tak tady toho zabije během dalšího kola. No myslím, že je úplně nejlepší. Oh je. Pokud nemá další enko, tak myslím, že to je doma. Tak co je v poštovní schránce? Je tam odpad? Je tam pokémon s odpadem? Těžký výběr. Sikamon Stadion Enko. Co bych se asi vybral z těch pěti karet? On má už jenom pět karet. A potřebuje zabít, tak nic, tak jich má 10. Jsem se přepočítal, sorry. A teďko ta důležitá otázka, co bude dělat na poli? Tohle taky dokonce vyhodil. Jsem se ani nevšiml, že měl. Ani neviděl jeho předevoluci, nic z toho. Ok, Scattershot se nabíjí. Ohoho, ne, že by ti to pomohlo, kámo, zautoč. Pojď do mě. A je to doma, GG's. Ukážeme mu VS-kra, ukážeme mu Lysandra, koukni na něj, borče. Přitáhně tady to zpátky. Ještě mu ukážeme tu energii, boom. Well played. To je ono. Myslím, že Articuno to tam úplně krásně zajistil těma třema odměnama. To je přesně to, jak člověk chce využít svůj GX útok. Vždyť za to nějakou dobrou odměnu. Ticket, ok. Tak, jedeme dál. Tak kdo je tam dál? Psychic vodní ohnivy. To je Volcanion? Mohlo by být. Hlava? Jako neviděl jsem tam normální, protože většinou Volcanion hraje... Shaminy, ale třeba hraje tu verzi s... Tapulele. Tak Lapra zde zase do hry. Už je ready na lízání karet, ukaž to, co hraješ. Jo, to zatím vypadá jako Volcanion. Ukaž mě tu druhou ruku? Ne? Ukaž mě toho pokémona, tak jo. Jako proti ohněmi máme dokonce super efektivitu, takže tam... Aha, jo, přesně, takže tam můžeme one-shotovat. Dobrý. Myslím, že tady tu ruku zahodím. Vesní kři nějak extra nejsou důležitý, ale ty energie v hrobě by mohly být důležitý. Že to tam šoupnu. Tady to si nechám v ruce, protože ten jeho balík určitě hraje. Um,
Já myslím, že ho dokonce necháme hrát. Ten jeho balík hraje stadiony. Takže mu ho chci zrušit. Ideál by byl co nejrychleji aktivovat jednu z těch dvou. Když na tento vytáhneme ten choice band a potom budeme házet jednu hlavu, tak potom máme útok 60-90 za 180 a to dokáže zabít i Volcaniona X na ránu. S jednou hlavou, ho prostě killnem. Slabost na vodu. Takže to myslím, že by měl být můj cíl. A s tím ho one-shotnout a Lysandrem ho přitáhnu, když tak nebo něco takovýho. Dokonce i Lapras ho dokáže zabít jednou ránou. Oběma útokama. Že tady je velká výhoda. Artikuna vytáhni dopředu. Ne, ok, tak nic. Tak já myslím, že s tím asi bych mohl vytáhnout Manaphy. Ok, tady to rozhodně dáme do hry. A já mám dvě energie už v hrobě. Přemýšlím, že vyhodím i tu třetí. Asi ne, asi ji připevním popravdě. Vidíme tady ty dvě karty. Shimin. Jop. A to se bude hodit. Dejme něco na lízání karet. Tohle je fajn, tohle nechám tady. OK, chceme mu zamíchat ruku? Jako mohl by, že jo? Budu hodnej. A víš co, když už mu míchám ruku, jak vyhodím ty dvě energie. Tak si vytáh Manaphy. Tak. Dobrý. Základ máme. Můžu tady ty vyměňovat, jak budu chtít. Teď už jenom na ně dostat ty energie. Nope. Tak jo. Přemýšlím, co chci do toho posledního místa, ale myslím, že Glaceon asi ještě nechám. Že to není úplně to nejlepší. Co bych chtěl do toho posledního místa? Třetího Laprase? Novej kanon! To jsem otevřel taky posledně, taky slabost na vodu, taky one-shotujeme všema útokama skoro. 190 životů? Někde jsem životů navíc asi bude na tom hodně záležet. OK, nová ruka. Chápu. Nějaký aquapeče, max elixíry a energy switche. OK, 23. 23 a lízání karet, myslím, že dobrý. OK. Co ruší, tady to? Sakra. Víš co, zruš tady to, ne. Oh my god. Ještě, že mám jeden. Jeden v ruce. Fajn. Myslím, že bychom mohli one-shotnout tady to. I když one-shotneme tady to. Tak, krok číslo 1, hoď tohle sem. Krok číslo 2, vrať na to tohle. Krok číslo 3, teď ten vlním. Krok číslo 4, hoď mu energii. Tady tu. Sem. Krok číslo 5, lízni si tu energii, tu další. Ale nejdřív vytáhneme nějakého pokémona. Já myslím, že ten druhý Articuno. Jop. A pojďme energie. Je tam přesně jedna. Tak když už jsem v tom, aspoň začneme házet ty další. Je to sem. Tohle taky. Myslím, že v ten okamžik, kdybych byl vol, tak už to zdávám. Je tohle sem, je tohle sem. Tady to pohnilem. Tak. A pojďme.
Skoro, skoro. Jedna hlava. Jo, on není X. Ani GX, protože je ten útok to slabý. To překvapivě, kdyby tady to byl ten druhý Vulkanion, tak ho to zabil. Zásobní ruka. Můžeme pomalu jasně začít pracovat na tom druhým. Kolik máme ještě kadebra? V balíku 11, 3 energie, 6 energií. 7, 8, ještě 4 někde mám. Buď tady, nebo tady. Kolik máme ještě V-Seekerů ve hře? Ještě jeden. Lysandři jsou všichni mrtví. OK, tady to healem. A myslím, že asi budu dělat jenom tohle. Asi jenom takhle. Dokonce se mi s tím ani nechci vytočit. To víš, že stáhnem. To víš, ty zautočíš, kámo. A myslím, že dobrý. Tak, Kukuje už je ready. Zvýšit damage. 20 plus 20 plus 30, 140, hoď jednou hlavou 220 a je mrtvej. Tohle bude útok za 190. Stačí, boom. A prase mrtvej. Teď už jenom hledá víc energie, aby mohl nabustit toho dalšího Ferrera, aby byl ready utočit do toho Articuna, co se teď tam vyřítí. Vidím tu strategii. 10 karet. Jako z jeho pohledu to vypadá, že ještě neprohrál, ale z mýho pohledu to vypadá, že já už skoro mám dalšího Articuna hotovýho. Uvidíme ještě, jak dlouho tady to potrvá. Můžeš, boč. Útok. 190. Každou chvíli. Oje. A teď já. Energie. A další. Fajn. Dokonce začnu sypat na tohle prase. OK. Tady to můžeme spouknout. Dobro, tak ty měli znít dvě karty. Fajn, tady to klidně tam můžeme hodit, kdyby náhodou měl enko. Hoď to na laprase, boom. Ten zbytek karet asi bych si mohl nechat v ruce, tady to ani nebudu vykládat, protože by mu to mohlo pomoct. Plný životy. Pojďme do něj. Jedna hlava. Je to tam. Easy. A je ono. Tři price karty. Krasoň, energy switch. Při nejhorší můžeme i zautočit s tím. Za 130, boom, já mám tady toho frajera. Utok za 2 kila, boom, je mrtvej. Výhra, je to doma. Jako proti dekům, který na tady to mají slabost, tak je to úplně easy peasy. Ale horší jsou spíš ty deky, kde musíte do nich útočit dvakrát, třikrát, abyste je dorazili, takže tam je to víc zajímavý. Každopádně myslím, že úplně jasně je vidět na tom, že Articun je hlavní hvězda, nebo aspoň jedna z hlavních hvězd. Lapras mu hodně pomáhá tím, že má ten paralyzující Ice Beam a potom teda docela solidní útok sám o sobě za 160. Ale to, že může utečit jenom jednou za dvě kola, teda tak potřebuje minimálně pomoc nějakého parťáka. Articuno je úplně legendární k tady tu.
Od té doby, co přišly do hry ty choice bandy, tak dokáže dávat aspoň základně solidní rány. A to stačí. Tak jo. Já myslím, že zbytek tady toho zápasu můžeme akorát se dívat na jeho karty. Volcanion. Jaká promokarta. Oh my god, co to má dál? Další Volcanion, no jasně, Lissandro, to. Vidím to. To je ten základní. Tady to je Full Art. Tady to je mrtvej Manaphy. Ano, vidím to tam. Ty jsi sníznul dvě karty a hraju na GG. Dej mu. Blizzard Burn. Well played. To je ono. Něco dobrýho, děláš si srandu? Oh my god. Tík za dva coiny. Tak. Já myslím, že tohle by mohlo být, co by je za tady ten balík, protože s ním teda ty hry jsou trochu další, protože je to control balík. Takže ty ostatní myslím, že si nechám pro sebe, že tady s ním, když tak budu dráždit něco dalšího. Každopádně tohle je teda ten balík. A já jsem zkoušel verzi, kde jsem měl 4 a dokonce tady ty 4 mám. Myslím, že toho jednoho vykopneme. A ten Lapras se dá pořídit za 2 peky, takže je to celkem levný. Co je drahý na tady tom balíku, jak je tady ten borec a tady ty borci. Takže jsem docela rád, že jsem je otevřel z peku. Doporučuji taky udělat. Takže tady ten docela solidní balík, rozhodně na vysoký úrovni. Dá se s ním právě tam jednoduše pročítovat ty odměny navíc, abyste co nejrychleji se dostali k té výhře. A myslím, že na tady tom dokonce byl vidět ten problém tady toho balíku v okamžiku, kdy načítujete moc odměn a ještě nemáte hodně energii na pokémonech, tak enko vás může trochu zničit. Takže to je taková lehká slabina tady toho balíku. Ale jak myslím, že to množství energie, který dokážete vytáhnout, hlavně po tom, co přišla tady ta Aqua Punch do hry, tak je docela solidní na to, aby tady to mohl být i top balík. Dobrá, takže tohle by teda bylo, co by za tato epizodu. Pokud se vám líbila, můžete zanechat like, pokud chcete vidět víc, můžete odbírat. Jinak nazdár!